Nacházíme se v integrační školičce Smíšek, jedné ze 4 integračních školiček a jsme tady díky projektu TESCO. Dnes nás čeká jedna z mnoha aktivit doplňujících, jako je kanisterapie, plavání, tak dneska máme přijde paní s pejskem na kanisterapii, která napomáhá dětem k odbourávání stresu a traumatu, která se přináší z domova díky prostředí, v kterém žijí. Ten pejsek jim pomáhá odbourat stres a navázat vazby sociální. Učí se nejen tím, že se učí chovat k tomu pejskovi, tak se učí i toleranci jeden k druhému. No asi největším hnacím motorem jsou ty posuny dětí. Když prostě dítko, které přijde vyplašené z domácího násilí a potom vidíme, jak pomalinku z něho ten stres a ta bojácnost odpadává a zapojuje se do aktivit a je daleko, prostě z něho to veselé dítě a mění se mu to jak na očích, tak na chování.